A co bude dál? Dobrý den, mnohé z vás klamu, že toto není plnohodnotné video. Ale na mojí domácí frontě to poněkud vře. Dále jsem si při anketě, o čem mají být další videa, tak nějak uvědomil, že tento kanál měl původně zahrnovat hlavně české stopy v minulosti, v kterých by se prolínala určitá hrdost na tuto zemi a lid, který ji obývá. Ano, většina z vás byla pro další příběhy z Impéria zla na východě, ale i těch pár hlasů mě přesvědčilo, abych mezi takzvanou ruskou stopu zařadil i něco jiného. Díky dotazu jednoho z odběratelů jsem si vzpomněl na příběh ze začátku naší republiky. Zašel jsem tedy do svého archivu. Archivem znešeně nazývám místnost na chalupě, kde mám uskladněné starší knihy a dokumenty. Tam jsem ke svému zděšení zjistil, že dotyčná publikace se stala obětí nájezdu diverzní jednotky hlodavců. Samozřejmě jsem věřil v sílu elektronických médií a dost mě překvapilo, že o oněch událostech je na internetu minimum zmínek. Musel jsem tedy přehodnotit své plány. Nemám prostě v hlavě žádný námět, který by byl dost zajímavý a málo známý. Tak ta větší část z vás bude mít radost. Probereme městskou legendu z první čečenské války, i když hlavní hrdina tohoto příběhu určitě Slovan nebyl. Dále bych vám chtěl poděkovat za veškeré komentáře, i ty, které mě nachytali tak říkajíc na švestka. Například to, že 7. výsadkový pluk byl v Holešově, nikoli v Holešovicích. Nebo že specnaz GRU červený baret nenosí. Ten nosí pouze specnaz ruské gardy. Specnaz GRU stále oficiální uniformu nemají. Také jsem to ruské tajnuskářství moc nechápal, až do doby, když jsem narazil na celkem nedávnou příhodu jednotky specnaz, která vystupovala a neutralizovala skupinu muslimských teroristů. Do prostoru dorazila jako řadová jednotka výsadkářů, protože byly obavy, že někdo z místních lidí je informátor islamistů. Co se týče tradovaných příběhů a pověstí, do vyprávění zařazují ty, které se mi zdají nejpravděpodobnější. Například kolem generála Margelova se jich nakupila za ty roky taková hromada, že není možné zjistit, co je pravda, či není. Čekám, že tak do 20 let bude tento výsadkářský bůžek vyhlášený za svatého. Nesmějte se, Rusové už jednoho svatého válečníka mají. Je jim spravedlivý voják admirál Ušakov, který byl kanonizován v roce 2001. Ještě bych vzkázal fanklubu Wagneru, že na začátku nepokojů v Kazachstánu bylo 300 civilních zaměstnanců této agentury vysláno k ochraně kosmodromu Baikonur, který patří Rusku a je na území Kazachstánu, jak všichni jistě víte. Proč oni? Protože v té době nežádal prezident Kazachstánu o oficiální vojenskou pomoc státy sloučené v organizaci smlouvy o kolektivní bezpečnosti. A vojáci jiných zemí tedy neměli na území Kazachstánu co dělat. A ten Bajkonur zřejmě ochranu potřeboval. Místní dokonce vytvořili domobrany, které hlídali přilehlé městečko před útoky rabujících bojovníků za svobodu a demokracii. Samozřejmě se objevily zvěsti, že Wagneři měli prsty i v jiné akci, která se vlastně nestala. Ve městě Alma-Ata je ústřední speciální biologická laboratoř. Tato budova, tehdy již prázdná, se stala terčem vloupání skupiny neznámých mužů, kteří nejprve zbylé ostraze doporučili urychlený odchod domů, byli zřejmě hodně přesvědčiví a následně budovu prohledali. Neví se, co odnesli, zařízení však nebylo poškozeno. Vzhledem k tomu, že všechny dotčené strany tvrdí, že se nic takového nestalo, nebude to asi pravda. Tak, necháme už politiky a dáme si aspoň malou ukázku z připravovaného vyprávění. Pěkně se usaďte. Právě zuří bitva o Grozný a četa motostřelců se dostává při přesunu do pasti. Jejich BVP je zničeno střelou z protitankového RPG a malá část přeživších se krčí za vrakem zničeného stroje. Dobře ukrytí Čečenci zasypávají doutnající vrak palbou. Jeden z mladých vojáků to už nemůže vydržet a snaží se vstát a uprchnout někam pryč. Na poslední chvíli je stržen k zemi jedním ze starších veteránů. Co děláš? Zařve na vyděšeného vojáka. Sotva vystrčíš hlavu, dostane tě snajper. Nováček se skoro rozpláče. Musím pryč. Veterán ví, že těžko může vysvětlovat vyděšenému klukovi, že by na volném prostoru neudělal ani pár kroků, než by ho čečenský střelec trefil do nohy. A on by zůstal křičící bolestí na zemi. Nepřítel by trpělivě čekal na možného zachránce, který by dopadl stejně jako zraněný. Brutální, ale účinná taktika, jak zlomit morálku postupujících federálních sil. Starší voják zasyčí na kluka. Nejsme sami, přijde pomoc, musíme jen vydržet.
Jaká pomoc? Zve se odpověď. Radio to dostalo hned na začátku. Nikdo neví, že jsme tady. Umřeme, když neutečeme. Veterán v duchu zaskřípe zuby. Mladíček je skoro šílený strachy. Tam s žádnou logikou nepochodí. Pak ale řekne. Je to sice tajné, ale tobě to řeknu. Včera kluci od rozvědky našli 3 Čečence. Všichni díra v hlavě. Velmi stará, neobvyklá puška. On se vrátil. V očích mladého vojáka se náhle objevilo něco, v co veterán doufal. Naděje. Znovu sevřel odhozenou zbraň a zaujal střelecké postavení. Vydrží. Nejsou sami. Někde v okolí tu slídí sibirský lovec. Nejlepší puška ruských federálních sil. Postrach nepřátelských ostřelovačů. Uslyší střelbu. Přijde jim na pomoc. Tak, na zbytek si musíte počkat do příště. Mějte se dobře.